Krásný večer, přátelé, je pondělí 10. dubna, velikonoční pondělí a pokud se tady vidíme, zvláště pokud se tady vidím s dámami, tak to znamená, že jsme přežili tu nejkrutější tradici letošního roku a to je velikonoční pomláska. Pak nás tedy ještě koncem roku čeká další krutá tradice a to budou Vánoce, během které nebudou trpět ženy, ale kapři v kádích. Všechno se to setkává s velkým pokřikem aktivistů. A ti aktivisté, přátelé, mají pravdu, protože Velikonoce jsou opravdu neuvěřitelně krutá tradice. Dokonce jsem zaznamenala komentář s titulkem, že velikonoční tradici tu by nevymyslel ani Taliban. A pokud je mezi vámi někdo, kdo pochybuje o této krutosti, tak my jsme si dali tu práci a připravili jsme si pro vás několik záběrů které ukazují, jak pomláska probíhá, ukazují tu neuvěřitelnou brutalitu, dramatičnost, ukazují, jak je to všechno drastické, takže pokud třeba se dívají děti, tak zvažte, jestli by zrovna toto měli vidět. Každopádně já poprosím o první obrázek, který obnažuje v plné nahotě brutalitu Vánoc. Vidíte trpící žena, která odvrací zrak, snaží se vyloudit úsměv na tváři, aby nedala tomu bílému maskulinnímu mačistovi pocit převahy zatímco on jí řeže pomláskou přes tedy zadní části těla neuvěřitelně kruté. Podívejte se, tady dokonce útočník stíhá svoji oběť, která se na něj dívá. Zase tam máme ten pokus o úsměv, aby to nevypadalo, že to ten muž vyhrává. Tak ta nebohá, utíkající, prchající žena se snaží o úsměv na tváři. Tady opět vidíte to. Dámy prchají před útočníky, dokonce vodu na ně útočníci lejou, jako by nestačily ty pomlásky tak tady máme ještě ke všemu taková vesnická vodní děla. Poprosím o další obrázek. Vidíte to, tady dokonce jsou dva, čtyři, čtyři útočníci na jednu nebohou ženu, která taky prchá před údery jejich vrbovými karabáči. Na dalším obrázku opět ženy se otočily k útočníkovi zády, aby ty údery pomláskou alespoň nemuseli sledovat, sice teda jsou odvážné, tak se trochu otáčejí, asi aby viděli, asi aby viděli jestli útočník je ještě stále při síle, nebo jestli už mu dochází dech. Tady dokonce dva, čtyři, šest, osm, osm útočníků na dvě nebohé ženy, já nevím, jestli tam ještě není schovaný jeden, ale každopádně před kostelem na svaté půdě osm útočníků na dvě nebohé ženy. Ženy se zoufale drží jedna druhé, pokouší se to vydržet. Tady dokonce útočník nese ženu na ramenou, zatímco dva další se snaží mlátit obrovskými, přátelé, to je největší pomláska na světě, obrovskými pomláskami. Je to neuvěřitelně krutá tradice. Tady podívejte se, takovou dlouhou pomlásku si útočníci připravili na tři nevinné, bezbrané ženy. Máme tam ještě nějaký další brutální obrázek, bude nám to ještě někam gradovat. Ano, tady na dvě ženy jenom jeden útočník. Ještě něco tam máme, prosím? Ještě někam nám to. No podívejte se. To je zbraň, jak kdyby to nesl, jak kdyby to nesl ten uh, chlapec na uh, Ukrajinu, že se s tím bude potom bojovat, potom, kdy už to nebude potřeba tady na místní dámy, tak, uh, takže to bude, že to bude zbraň proti Rusům. No a ještě máme tam ještě něco navíc, ještě nějaký je. Yeah. Prchající děti, ano, nejenom, že ženy tím trpí, i děti trpí pomláskou. Takže, přátelé, je to neuvěřitelně krutá tradice, ale možná nám tam zbyl ještě jeden poslední obrázek. Podívejte se, situace se nám otočila, a najednou z útočníka je oběť a z oběti je útočník. Muži prchají před ženami, které drží v rukou obří vařečky. A muži se snaží pro změnu utéct si úderům ženy. No já doufám, že feministky by měly radost, progresivisté by měly radost z toho, jak jsem se tady snažila popsat tu hrůzu a děs, brutalitu a násilnost Velikonoc, protože to hodně jelo jako téma. Nejenom na sociálních sítích, ale i v médiích a světe div se. No, možná v tomto konkrétním případě spíše světe nediv se. Pozadu nezůstali ani někteří politici, přesněji řečeno političky, ještě přesněji řečeno Olga Richterová od Pirátů, kde bychom to asi čekali, která cítila potřebu nám na Twitteru udělit několik dobrých rád zřejmě si tedy politiky platíme asi jako jakousi poradnu, takže já poprosím o ten příspěvek, který Olga Richtrova, podívejte se takovouhle krásnou, takovýhle krásný vizuál, k tomu měla hody, hody a bublina, že ne, znamená ne i při pomlásce, ale pozor, ještě k tomu byl text. Ne znamená ne i při pomlásce. Radice jsou krásná věc a k naší kultuře patří, ale je důležité, aby jejich oslava byla dobrovolná a nikomu nespůsobovala trápení. Při pomlásce se to bohužel často stává, že ženy dostanou výprask proti své vůli, nebo jsou šlehány tak hrubě, že jim zůstávají bolavé modřiny nebo šrámy. Koledníci se občas chovají nevhodně, také kvůli posilnění alkoholem, kdy pak neznají míru. Ještě nám to pokračuje. Tento problém se ale netýká jen žen, ano, teď tady máme ten, jak to říci, genderový rozměr. I spousta mužů nemá koledování v oblibě, protože se při něm necítí dobře. Dělají to jen kvůli společenskému tlaku. Řešení je jednoduché nedělat nic, čím druhý nesouhlasí a užít si velikonoce tak, aby si je s námi mohli užít i všichni ostatní. Tak požehnané svátky a hodně radosti. Vidíte to, přátelé, jak je ta situace jednoduchá, jak je to všechno pěkné. My tady máme rekordní inflaci, stále nevíme, do kolika letech budeme odcházet do důchodu, živnostníci mají stále nejistotu, o kolik je stát v následujících letech zkásne, ale vládní poslankyně paní Richterová nám dává rady, jak si užít Velikonoce. Mně se moc líbila ta část, kde říkala, že i muži nemají rádi, že to dělají kvůli společenskému tlaku. Pánové, vy cítíte nějaký společenský tlak, že musíte o velikonocích vzít pomlásku a jít někam koledovat, když vlastně nechcete? <laughs> Co se nám to tady paní Richterová snaží namluvit? Stejně tak je na tom neuvěřitelně zajímavé to, jak uh, politici vůbec nechápou, paní Richterová je toho ukázka, proč jsme si je zvolili. My si politiky nevolíme proto, aby fungovaly jako kriminální ústředna, která pátrá, radí a informuje. My nepotřebujeme od politiků rady. Myslím si, že nikdo nepotřebuje speciálně od paní Richterové, aby mu radila, jak má nebo nemá trávit Velikonoce. My jako občané si politiky volíme a taky platíme ze svých daní proto, aby za nás řešili věci, které my jako jednotlivci řešit nemůžeme což jsou třeba ty daně, třeba ta inflace, důchody a další věci. To, jestli někdo nechce slavit Velikonoce nebo je nechce slavit Velikonoční pomláskou, je každého věc, a vůbec to nespochybnuju, je to naprosto v pořádku. Když chce někdo k velikonocům přistupovat jako konopníková, zalezu, zamknu a fertik, tak je to bez pochyby naprosto relevantní. Proč by to ten člověk nemohl udělat, když se mu nechce? Zrovna tak někdo si to užije. Já jsem si letos užila velikonoce, protože Magdalenka už poprvé vnímala víc, co se kolem ní děje. Chodili k nám koledníci, každému jsem řekla: Kluci, opatrně, protože Magdalenka je malá, každý to respektoval, nikdo s tím neměl. I malé dítě tohle pochopí, jenom nerozumím, co na té záležitosti stále nedokáže pochopit pirátská, pirátská poslankyně paní Richterová. Líbila se mi tam i ta poznámka o tom, že nemáme dělat lidem věci, se kterými nesouhlasí. Tak já třeba strašně nesouhlasím s tím, aby, aby paní Richterová jako poslankyně mi za moje peníze radila, jak mám trávit Velikonoce. Ale myslím si, že paní Richterová to navzdory tomu i nadále bude tak dělat. Uh, takže, jak říkám, je to naprosto o tom, že politici jsou úplně odtržení od reality. Vzpomeňte si na Markétu Pekarovou Adamovou, která nám v době energetické krize radila, že máme štrikovat svetry. V době vysoké inflace nám paní Richterová radí, jak máme a nemáme trávit velikonoční svátky. Prostě politici na místo, aby za nás řešili věci, které řešit mají, protože my jako jednotlivci je z logiky věci řešit nemůžeme, tak nám, budou, tak nám budou radit, co máme dělat ve svém soukromí, jak se máme nebo nemáme chovat a budou nám říkat nějaké naprosté banality, které, jak říkám, po dnešku vím, že je to jasné i malému dítěti. I když přijde malý koledník a vidí, že mám sebou malé dítě, tak je mu jasné, že, tak je mu jasné, že se tam žádné velké šlehání prostě odehrávat nemůže. viděla jsem to na těch klucích, oni to ani nedělají, takže <laughs> nerozumím tomu, o čem úplně, o čem úplně paní Richterová píše. Ale je potřeba říct, abychom byli objektivní, že paní Richterová v tom zdaleka nebyla sama. Je teda pravda, že to je politička, že si ji ze svých daní platíme za úplně jiné věci, než je starost o Velikonoce. Ale. Je zajímavé, jak ty dva největší církevní svátky, tedy Velikonoce na jedné straně a Vánoce na straně druhé, jak to jsou doslova žně pro nejrůznější aktivisty a, a progresivisty, kteří ty tradice, to je pro ně úplně jak trn v oku, s tím by oni nejradši zametli, kdyby mohli, respektive nejradši by to zakázali. Tady nevím, jestli mám říct, kdyby mohli, nebo spíš použít spojení, až budou moct protože se bojím, že budou jednou mít takovou moc. Takže to oni by nejradši přeorali, všechny tradice zpřetrhali, zakázali. A fascinovalo mě, my jsme si z toho dělali s Xaverem i Legraci v pátek v Podtrženo sečteno, na které se ostatně můžete podívat po dnešním streamu, pokud jste ho ještě neviděli kdy se v hospodářských novinách objevila jakási odbornice na problematiku násilí Jasmína Houdek, Jasmína Houdek, která řekla, že tohle myšleno, ta velikonoční pomláska, by prostě mělo vymizet. Vymizet by to mělo, přátelé. A říká dále, že i moje studentky popisovaly situace, kdy pomlásky nebyly z vrbového proutí. Ale třeba z bužírky nebo z jalovce, který přes noc někdo namáčel do soli, aby to štípalo. A nebo koledníci měli třeba i anténu nebo vařechu. To je hrubé násilí a hulváctví, varuje Houdek. <laughs> někdo namáčel přes noc pomlásky z jalovce do soli. <laughs> Jestli někdo přes noc namáčí pruty z jalovce do soli, já bych se vůbec nedivila, kdyby si ten někdo ještě po nocích destiloval nápoj neviditelnosti. <laughs> U někoho, kdo namáčí jalovec do soli, aby to štípalo, mě opravdu už nepřekvapí vůbec nic. Stejně tak, jako by mě asi nepřekvapila ani ta anténa. Já jsem pořád přemýšlela, proč se přestali dělat uh, televize takové ty klasické velké, tlusté s tou anténkou. Já myslím, že to je kvůli digitalizace a ono je to teda očividně kvůli koledníkům, aby nemohli ty antény lámat a pak s nima chodit po vesnici. Líbí se mi i výraz vařecha, nevím, jestli vařecha není to, co se v civilizaci označuje jako vařečka, ale nejsem si, nejsem si tady úplně jistá. Každopádně já si neumím představit, že by u mě zvonil někdo, kdo má v ruce místo pomlásky vařechů, vařechů a nebo drží v ruce anténu od televize a já mu otevřu, bez problému se s ním bavím, no takovému člověku neotevřu. Musím říct navíc, že je, mi, že je mi dost na to, abych těch velikonoc a pomlázek už několik zažila. V životě jsem nikdy neviděla nikoho s anténou v ruce. Vy jste někdy viděli někoho s anténou v ruce? Myslím, jestli viděl někoho s anténou v ruce někdo jiný než paní Houdek? Další argument, že někdo namáčí něco do soli, aby to víc štípalo, což za situace, kdy se chodilo koledníkům otevírat v kabátu, protože byla zima, jak v psinci, lidově řečeno, tak si moc neumím představit, jak by to přes kabát mohlo štípat. Mě na tom fascinuje, jak vždycky média v tom velikonočním období nebo i předvánočním období, vlastně to není jenom to velikonoční, ta i to předvánoční období, jak, jak vytáhnou někoho, kdo je, jako by opatří nálepkou odborník a ten se ze své pozice začne vyjadřovat a pad, začnou z něj padat takové perly, jako je anténa, jako je jalovec namočený přes noc do soli. <laughs> Nebo, nebo, nějaká vařecha a podobné další nesmysly. A ten člověk se seriózně vyjadřuje k tomu, že ty velikonoční tradice by bylo nejlépe zakázat. Kvůli nějakému jednomu idiotovi, kterého kdysi napadlo, nevím jak a nevím proč, že urve z televize anténu a půjde za sousedovic Ančou, tak my tady budeme zakazovat pomlásku, kterou si jinak užívají desetitisíce, možná statisíce lidí. Přesně takhle tihle odborníci, tihle odborníci uvažují. Ale jak jsem řekla už jednou v úvodu, je to všechno osobní volbě. Někdo se rozhodne, že to nebude slavit vůbec, někdo se rozhodne, že bude koledníkům chodit otvírat, někdo zajede, někdo zajede na, na chaltu nebo na chalupu, kde přece jenom těch koledníků tolik není, nebo chodí koledovat po většinou známí. Je to každého věc? Nerozumím tomu, proč mají tihle aktivisté potřebu to řešit. No, vlastně rozumím, protože, jak jsem říkala, jedná se o dva největší církevní svátky, jedná se o tradice a tradice jsou tady prostě řadě lidí trnem v oku. Takže nenechte si nebo nenechme si ty tradice vzít. Já doufám, že tuhle tu smršť, tahle ta smršť odvane větrem, ona se nám zase za rok připomene. Ale pro tuhle chvíli máme, myslím si, od těch, od těch hororových scénářů nesnášečů tradic. <laughs> Na chvíli pokoj, další nás bude čekat až o Vánocích, takže do té doby se aspoň můžeme obrnit trpělivostí protože pak zase nastane doba zakazování, abych tohle zakázala a proč si místo kapra nedáte obalovaný smažený květák a tak podobně a tak podobně. Takže musíme se zkrátka připravit na to, že těch ataků na naše tradice bude čím dál tím víc, že budou čím dál tím víc přibývat, že zakazovači budou stále více a více aktivní. No a nezbývá, než to prostě všechno nějak zvládnout a bojovat tím, že ty tradice budeme tak, jak je máme rádi, každý dodržovat. Ještě tady na závěr mám takový hezký vtip o TMBK, tak poprosím, ukažte nám, ano, tady je. Jak se tenkrát strávili velikonoce, ptá se holčička tatínka. Běhali jsme na litý po vesnici, <kly> pardon, mlátili holky prutem do zadku a dostávali za to další chlást. A chlapeček říká frajer jak hovado. No, já nabízím ještě alternativní <kly> alternativní pohled do budoucnosti. Muž místo toho, aby vzal do ruky pomlásku, tak nasedne na sdílenou elektrokoloběžku, jede k nějaké ženě, tam zazvoní, napřed si důkladně ověří její gender, aby měl jistotu, že dotyčná žena se opravdu cítí být ženou. A v okamžiku, kdy si toto ověří, tak před ní poklekne, hluboce se jí omluví za svoji toxickou maskulinitu. No a za odměnu místo nějakého vajíčka, že? Protože vajíčka, to je. Už dávno pojedeme na veganské vlně, takže místo vajíčka dostane sojový koláček bez lepku, dále dostane sebrané spisy Olgy Richterové a samolepku Antifa. Takhle možná budou vypadat velikonoce v budoucnosti, pokud si ty svoje velikonoce v současnosti nebudeme bránit. To byl můj komentář k velikonocům. Klidně mi můžete napsat, jak jste vy trávili vaše velikonoce. Ráda si to přečtu. Ale kromě velikonoce tady dělá i spousta jiných věcí. Opět se nám ukázalo, že pan premiér Fiala, když tak rád zakazuje lidem svobodu slova, když tak rád by lidem diktoval, co by měli a neměli myslet, říkat a psát, takže by možná měl svým vlastním ministrům a svým vlastním stranickým kolegům zakázat to, aby se projevovali na Twitteru, což byl třeba příběh a případ paní ministrině Černochové, o tom si něco povíme Povíme si tady něco i o panu premiéru Fialovi, který se nám krásně obnažil, se nám doslova svlékl do naha a řekl, že už to není, vlastně přiznal, že ten takzvaný boj proti dezinformacím, který to, kterým to celé začínalo a který to tak hezky halil do takového ušlechtilého hávu, takže je to vlastně všechno jenom o boji ne už s nepohodlnými, ale dokonce s nesprávnými názory, takže potom dělení. Na demokratické a nedemokratické voliče už tady máme další oficiální dělení a tentokrát na správné a nesprávné názory. Na to se podíváme také. Zmíníme i další kauzy, protože za poměrně důležitý bod posledních téměř hodin můžeme říci, považuji návštěvu francouzského prezidenta Macrona v Číně která bych řekla, že mediální pozornost, která se jí u nás dostala, není úplně adekvátní, ale přesto to dokázalo v některých lidech vzbudit vášně. <těk> Asi v těch, od kterých bychom to očekávali, že třeba paní Němcová ta zase neudržela na Twitteru emoce na úzdě. Takže i na to se podíváme a jestli zbyde čas, tak zmíníme i kauzu Česká spořitelná VŠE a děkan Ševčík. A pochopitelně se budeme věnovat i vašim dotazům, jenom abych nezapomněla, tak paní Richterová se svým ne, které je ne i při pomlásce, nebo jak to bylo, ne je ne i při pomlásce, tak to byla rubrika Ať si pindá, abychom to měli formálně všechno pojmenováno. Myslím, že lepší Ať si pindá. Tady být nemohlo. Jdeme na vaše dotazy, jen co so mě začne fungovat myš. Máme tady příval nových fanoušků, takže zdravíme Radka Navrátila, Jitku Jindrovou, Kvatromase, Keoriho, Davida DD, Oldu Hirnera, zdravíme taky KKK, NNN, no, no, no. <laughs> KKK, NNN no, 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 no. ještě po druhé, zdravíme Miloše Zemana, ale to je jiný Miloš Zeman než, než prezident Miloš Zeman. Zdravíme taky Pavla Petelíka a zdravíme Marka Pečenku, který posílá první přihrávku dnešního večera a píše: Vy jste fakt houby feministka. No, já doufám, že jsem. Já tady, já tady s touhle skvadrou. Podivně vypadajících a ještě podivněji vyjadřujících se žen, které se tváří, že zastávají i moje práva, ale ve skutečnosti zastávají práva bůhví koho. Já s tím nechci mít nic společného. Dokonce bych řekla, že mě jako ženu hluboce uráží, když vidím. Některé feministky a vidím, že se pokoušejí o tom mluvit i mým jménem. Nemluví. Vůbec nikdy se nechci dostat do situace, aby to, co se hlásí k současnému agresivnímu feminismu, vůbec někdy mým jménem mluvilo. Jana Doubková posílá dvě kilča. Jano, díky moc a moc vás zdravím. Příjemný zbytek svátků. Ema Křížová, 50 korun. Co velikonoce, ale na Bílou sobotu letos vyšel Mezinárodní den Romů. Přál jim i pan premiér a na velikonoce zapomněl. <kly> Víte co, věci mají nějakou míru důležitosti a pro pana premiéra byl zkrátka v tu chvíli daleko zásadnější Mezinárodní den Romů, než největší křesťanský svátek. Musíme to brát, jak to je, milá Emo. Zdravíme taky Tomáše Koudelu a zdravím taky Luďka Rozehnala, který píše Dobrý večer. Hrozné je, že Richterová tvrdí, že je věřící a přitom vůbec nechápe podstatu Velikonoc. Doufám, že jejich víra není marxismus, leninismus. Já, já si myslím, že tihle lidé se nesnaží pochopit podstatu čehokoliv. Tihle lidé jsou striktní dogmatici, jsou to ideologové až na půdu, kteří žijí několika takovými banálními myšlenkovými schématy, eh, genderová vyváženost, neutlačování žen. Eh, i, aby nikdo nedělal nic proti ničí vůli, ale zároveň mě na tom vadí ten přístup, kdy oni z těch lidí vlastně dělají nesvé právné chudáky. Přece tohle jsou věci, které si každý ohlídá sám. Nechci pouštět koledníka domů, protože vypadá, že už má v sobě pár promile, tak ho tam prostě nepustím. Přijde mi k domu koledník, který má v ruce mě dneska mimochodem, abych, abych udělal ještě takovouhle krátkou odbočku. Přišel koledník, který měl v ruce doslova říkal, že, že, má ta pomláska asi tři metry, že jí plete sám, měl to dole omotané, omotané nějakým vy, nebyl to klasický provázek, ale dal si tu práci, že to nějak speciálně vypletl, byly v tom, byly v tom pěkné ornamenty, nahoře měla ta pomláska spoustu mašlín a přišel a stál před vrátkama s třímetrovou pomláskou, taky jsem si mohla říct, pro to je nějaký tady maskulinní násilník, nepustím ho dovnitř. Já jsem se rozhodla, že ho pustím, žádný problém z toho nebyl, takže to je, to je každého osobní věc a osobní volba. A paní Richterová by si měla z titulu svojí funkce všímat daleko důležitějších věcí. Jenomže problém je, že její voliči. Nechtějí slyšet ty věci od ní, které bych si třeba představovala já, že od ní budu slyšet. Oni nechtějí slyšet recept, jak zatočit s inflací, jak to tedy bude s těmi důchody, jak to tedy bude s těmi odvody živnostníků těch zbývajících několik voličů paní poslankyně Richterové chce slyšet tady tyhle ty neustále se omílající kliše o vyváženosti, genderové rovnosti, o tom, jak jsou práva žen pošlapávána a jak ti muži jsou prostě špatní a takový, jací jsou. A na tohle ona to hraje, to na tom, to na tom Twitteru, to na tom Twitteru nechává uzrát a její sociální bublina je navíc šťastná, že od ní tyhle věci slyší, zatímco kterýkoliv normální člověk mimo tuhle sociální bublinu se celkem logicky klepe na čelo. O tom to celé je. Ondra N. Vždy, když vidím Richterovou, tak cítím značný tlak a dělá se mi špatně a niky nezabírá. Já nemám problém s tím, že by ve mně způsobovali nějaké stavy úzkosti, způsoboval stav úzkosti pouhý pohled na paní Richterovou. Já mám problém, když ona otevře pusu nebo když čtu právě to, co píše na Twitteru, protože to je prostě ideologie, ideologie. Nemá to nic společného s tím, jak by politik měl vystupovat. Nemá to nic společného s nějakým zdravým rozumem. Prostě čistá, čirá ideologie od zhora až dolů. Jan z Moravy, dobrý večer paní Karol a všem sledujícím, takže zdravíme Jana na Moravu. Vaše Medek, tradice jsou samé genderové stereotypy, co má s pomláskou dělat chudinko nebinární Alžbětko, 67. kosmické pohlaví, jakoby nestačila klimatická tíseň. No, vidíte. Klimatická tíseň, to je další další závažné téma uh, současného světa. Miloš Oujury posílá padesátku, takže moc děkujeme. El zvrhlol, vy jste se rozhodli, že si ty niky budete dávat složitější, aby se ukázalo, že já neumím číst a správně vyslovovat. Přiznejte se. Aktivisté neboli aktivistů bude vždy dost, Petr Gros, členem 23 měsíců. Zdravím, sedíte v klidu, tak se vám dají metody zvládnutí dnešního rána věřit. Jako kluk pomatuju pomlásky z bužírky v obchodech. Anténa rovná se volat 112. No, jestli byly pomlásky z bužírky v obchodech, tak to prostě asi znamená, že byl na trhu nedostatek <laughs> vrbových proutků. Že byl někdo líný dojít s proutkem a potom prodávat pomlásky z proutku. Každopádně já jsem nikdy pomlásku z bužírky neviděla. Ale upřímně řečeno, když ten člověk zná tu míru, Což, jak můžu z dnešní zkušenosti potvrdit, znají i malé dítě. Tak je úplně jedno, jestli to je bužírka, nebo vrba, nebo ten, co to bylo, jalovec namočený v soli, nebo něco jiného. Prostě, když se to dělá symbolicky, tak je to úplně jedno. A tam jde přesně o ten symbol. Edgar Friendly, fanoušek 2XL, takže vítáme Edgara. Daniel Čihák, dvě kilča, dobrý den, co říkáte na to, že poradce premiéra Křeček řekne, tak jezdíme nakupovat do Polska nebo ať jezdíme nakupovat do Polska. To jsem viděla a to je vlastně taky v duchu toho, o čem jsem mluvila před chvílí, o tom, že politici, a tady nejde o politika, protože pan křeček není politik, ale je to poradce politika, takže my si politiky i jejich poradce platíme za to, aby za nás řešili ty velké věci, které my nezvládneme. A místo toho on nám poradí jezděte nakupovat do Polska. Takže namísto, aby radil premiérovi, jak v úvozovkách zacvičit s vysokou inflací, tak řekne nám jako spotřebitelům, tak si zajďte na nákupy do Polska. To je úžasná rada. Jednak, jednak je vidět, že se tím vůbec neřeší ta podstata problémů. Za druhé, on tím de facto radí, což je na tom, což je na tom je-li to poradce premiéra, asi to nejpůvabnější, on nám de facto radí: oberte český stát o peníze, které byste utratili tady. Vezměte ty svoje peníze a místo toho, aby z nich měl nějaký užitek český stát, když je tu utratíte, tak je utratit do toho Polska. To je pro mě, to je pro mě ekonomický pohled, který na, naprosto postrádá jakýkoliv smysl. Neutrácejte peníze tady, seberte to a běžte to, běžte to utratit do Polska, místo abyste to utratili tady a stát z toho něco měl. Jinými slovy, aby jsme z těch peněz potom měli něco my všichni, tak je radši utraťte v Polsku. A přemýšlím, jestli to ještě někam může pokračovat tohle. Protože zatím nám radí jenom jezděte do Polska nakupovat. Já přemýšlím, jestli časem nemůže přijít doba, kdy nám politici a případně i jejich poradci začnou říkat, tak se rovnou tam do toho Polska, nebo kde se vám líbí, odstěhujte. Prostě jestli se vám nelíbí, že tady je taková a taková inflace, tak se děte žít tamhle, tam je inflace jenom 5%. Tohle je věc, kterou, jak říkám, jednak myslím si, že. A vůbec bych neřekla, že pan Křeček to myslel nějak zlé, on to prostě myslel v dobré víře, ale já si myslím, že lidé nečekají na to, že politici a jejich poradci jim budou radit, co mají dělat. Prostě čekáme řešení. A to řešení tady není. A díky tomu, že to řešení není, tak každá takováhle rada, ať je to pletení svetrů, nebo jezděte nakupovat do Polska, nebo svěďte e, doma tak či onak, dávejte si topení na takovou a takovou teplotu, tak všechny tyhle <hým> zasvěcené rady od údajných odborníků je něco, co už běžnému člověku prostě leze krkem, protože, protože tohle nechce nikdo poslouchat. Tohle jsou věci, s kterými si každý poradí a jeďte nakupovat do Polska, není řešení ničeho. Takže myslím si, že tady pan poradce velmi silně přestřelil a že pan premiér, kromě toho, že by si, jak jsem naznačila, měl hlídat vlastní ministry a vlastní spolustranníky, tak to skoro vypadá, že by si měl neméně pečlivě hlídat i vlastní poradce. Chlupatej dědek, Vařecha, Anténa, skvělý nápad, děkuji za inspiraci. Taky <tějí> jste to nevěděl, že? Klupatej dětku, přiznejte se. Dalibor Lupík je naším fanouškem XL. Petr Jeník, zdravíčko, za za volantem frčím do bohu mi. Děkuji vám, že jste vždy vítanou společností. Tak já vás zdravím na cesty. Patrik Novák, dobrý večer. Co se Makrona týče, tak zajímavý postoj. Doma se mu hroutí vše, tak proč si neudělat výlet, že? No, Macron, čímž teda se dostávám k dalšímu tématu, které jsem zmiňovala v úvodu, Macronova návštěva Číny byla zajímavá hned z několika, z několika hledisek. Kdybych měla říct, co na ní bylo vůbec nejzajímavější, tak bych řekla, že to nejzajímavější je, že tato návštěva opět, opět, po nějaké době v plné parádě ukázala, proč nemůže a s vysokou pravděpodobností ani nikdy nebude existovat žádná jednotná společná zahraniční politika Evropské unie. Protože v rámci Evropské unie je zkrátka tolik různých mocenských zájmů, které jsou protichůdné a neslučitelné, že to, že z toho nikdy nevykřesáte nic, co by mohlo být schopné nějak života života schopně fungovat. A to je hlavní zpráva celé téhle Macronové návštěvy. Ostatně už i ten způsob, jakým tam figurovala šéfka Evropské, šéfka Evropské unie, paní, paní Lejenová, tak i to krásně ukázalo, jak vlastně najednou ta Evropská unie prostě tady jenom hraje druhé housle, jak tam byla jenom tak do počtu. My jsme si dělali, dělali legraci, že někdo Macronovi volal z Číny a říkal, prosím tě, tady nám nějaký hlupák naučtoval jeden oběd, navíc nemáš někoho, kdo by mohl jet s tebou a on řekl, jo, jo, já vemu Lejenovou. Že to opravdu vypadalo, že ona je tam do počtu, hlavní roli tam hrál Macron, francouzský prezident, jak víme, tak Francie se s Německem dlouhodobě přetahovala o to, kdo z koho, kdo bude ten hlavní, kdo bude v Evropě hrát prim. Macron vždycky počítal s tím, že to bude on. Nikdy se úplně nesmířil s myšlenkou, že by to neměl být on. No a teď prostě dochází na takové ty praktické věci, co ta jeho cesta znamenala a na ty signály, abychom zase použili terminologii pana premiéra Fialy, na signály, které to vyslalo. Takže jeden signál, žádná společná evropská politika není, všechno je to o zájmech jednotlivých hráčů. Druhý signál je, my jako francouzi pořád máme trauma z Ameriky, protože Macron tam řekl, že by Evropa měla být více autonomním hráčem a nenechávat se vtáhnout do sporů, které s Čínou má právě Amerika. Což zase v okamžiku, kdy se vynoří nějaká kritika Ameriky, tak tady na to domácí politické a mediální publikum reaguje jako na červený hadr, když ho ukážete Bíkovi. Takže Miroslava Němcová se zase na Twitteru rozhorčovala, jak je to od Makrona podraz a zrada a byla zděšená a psala tam, co si o tom, že si budeme zanedlouho připomínat výročí vylodění spojenců v Normandii a jak tehdy, jak tehdy američané byli, ne teda nenapsala Macronovi, <laughs> <laughs> o to by to bylo ještě půvabnější, ale jak byli jak byly spojenečtí vojáci Francii dobří a teď, když se to Macronovi hodí, tak by se Ameriky rád zbavil a podobně. Takže, takže vidíme tam prostě i takovou tu klasickou řevnivost mezi, mezi Francií a mezi Amerikou, respektive takovou tu snahu Francie okopávat Americe kotníky, což známe ještě z dob de Gaulle. Macron v tom, stejně jako jeho mnozí předchůdci, zdárně pokračuje. No a zajímavé na tom, zajímavé na tom je i to ta zpráva, ta zpráva dovnitř naší politické reprezentace, že Macron to jede tvrdě pragmaticky, jede si tvrdě reál politiku, zatímco tady naše domácí politická reprezentace, která si z Tajvanu a ještě z Ukrajiny udělala jednu ze svých vlajkových lodí a zaklíná se takovou tou hodnotovou politikou, téměř havlovského typu, namísto toho, abychom uvažovali realisticky, pragmaticky, dbali na svoje vlastní zájmy, no tak si tady jedeme, jedeme nějaké ideje a jedeme si tady nějaké hodnoty a tamhle si dva pragmatici podávají ruce. A my nad tím jenom můžeme štěkat na Twitteru a může se nám to nelíbit, ale prostě ty věci už mají nějakou úplně jinou dynamiku, kterou my zase neovlivníme. Takže návštěva Makrona byla hodně zajímavá. Máte pravdu i v tom, co píšete, Patriku, že to je ale pro Makrona typické, že on se jakýkoliv nezdar v domácí politice vždycky snažil vykompenzovat tím, že byl přehnaně aktivní v té zahraniční politice. Což ale na druhou stranu je zase docela, bych řekla, sympatičtější, než když se nějaký politik a nebudeme jí jmenovat, Protože jsem je hojně jmenovala v minulém streamu, než když nějaký politik vidí, že se mu, že se mu uh, funkce, do které byl zvolen, že se mu tam všechno sype pod rukama a on to prostě řeší tím, že si dělá osobní PR a fotí se na vyfouklých koloběžkách a podobně. Takže to, že Macron dělá věci, které jsou na té mezinárodní scéně vidět a že se nebojí přijít i s něčím poměrně ostrým, to zase bych řekla, že je na tom poměrně sympatické, že tu Uh, to, jak se mu nedaří doma, že to vyvažuje tím, že o to více být vidět na té mezinárodní scéně, to je, to je vlastně v pořádku. Takže uh, souvisí to ostatně i s tím, že Macron od samého začátku, už v době, kdy byl prvně zvolen prezidentem, tak uh, vstupoval do toho s tím, že to chce všem ukázat, že on nebyl jenom nějaké nouzové řešení, ale že na to opravdu má, že on je ten mladý, dynamický. Tak teď to ukazuje. Teď to ukazuje. A je pravda, že některým českým politikům, kteří k němu ještě nedávno vzlíželi, se to teď asi bude hodně nelíbit, ale to už je jejich boj, musí se s tím popasovat. Patrik Novák, ne, Lada Hrušková posílá Kilčo. Jak se vám líbilo k saverovo velikonoční poselství? Pustila jsem si ho několikrát, tak mě pobavilo. Xaverovo velikonoční poselství Urbi et Orbi, nebo jak já jsem si to tady přejmenovala Urbi et Xaveri, je věc, která se neuvěřitelně povedla. Mám na to i od svých známých, kteří XTV sledují, jenom samé pozitivní reakce. A protože někteří jste byli smutní z toho, že jste neviděli konec videa, tak my tady pro vás máme jeho... Řekla bych, vyvrcholení jeho stěžejní část, kde Xaver tady z okna za mnou promlouvá e, směrem na hlavní nádraží v několika světových jazycích. Takže, Xavere, pojďte do toho. A teď, prosím, v nejdůležitějších jazycích pozdravím naše sledovatele. Takže říkám, především vám přeji svobodu česky. Slovensky, především vám želám svobodu. English. About all, I wish you freedom. Français. Par de tout, je vous sahet la libre, liberté. Deutsch. Vor allem, wünsche in ihnen Freiheit. No. Espanol. Sobre todo,

Votan Tajle Fapuáta. A teď maďarsky, prosím, na samý závěr, jen co přejede vlak. Přeci jenom jsme na hlavním nádraží. Ale na maďarštinu si počkám. Přátelé, vy, kteří nás sledujete v maďarsky mluvících zemích, Zní moje poselství takto: Nindeke neteleket, sabad čogot, kivánok, dier, hungar, kamion. Přeju vám krásné Velikonoce, splnil jsem úkol, přátelé, mějte se krásně a přeji vám všechno dobré. <tějí> No, za mě teda musím říct, že jasně vedla Němčina. Celkem zásadně mi tam chybělo esperanto, ale na tom Xaver určitě ještě do příště zamaká, ostatně má na to rok. A i když Xaver chtěl celé video smazat, tak naši členové ho můžou vidět tady na kanálu Xaver Live, takže kdo ho ještě neviděl a je členem Xaver Live, tak můžete si ho určitě pustit, protože to se Xaverovi hodně povedlo. Ostatně myslím, že byl asi první... Nespomínám si, že by už někdo tady využil, využil možnost otevřít okno a na místo k vám vysílat směrem k hlavnímu nádraží, ještě ke všemu k projíždějícím vlakům, takže byla to krásná záležitost. Do příště k sever vypiluje ještě nějaké další jazyky, ale za tu Němčinu, za tu Němčinu, palec hore. Petr Gross, třímetrová pomláska značí umělce a ne agresora. Než s tím napřáhne, převléknete se, odejdete na nádraží a dojedete do Prahy. <laughs> Ti jsou neškodní. <laughs> no, chlapec s třímetrovou pomláskou byl, byl velmi sympatický, takže bylo mi sympatický, že se s tím on osobně dal tu práci, že tam byl vidět ten umělecký přínos. Takže máte pravdu, byl to umělec a ne agresor. Helena Frejová posílá Páďo, díky moc Heleno, zdravím vás a přeju hezký zbytek svátků. Stínový Antikrist, Stínový Antikrist, jak může Stínový Antikrist psát na Velikonoce? <laughs> Ale děkuji a zdravím, moc zdravím a děkuji za inspiraci kniku Niku Farv Rubel a Čekal až co František, díky Xaverovi, miluju vás. Uh, tak já to k Saverovi vyřídím, že ho milujete, protože tam píšete, tam píšete vás, takže asi s malým vl, takže myslíte nás všechny, tak to nás těší o to víc. Vláďa, na dobrou věc, těším se na Makrona a Čínu, tak Makron a Čína už byl, dala bych si Čínu. Teď teda nemyslím, nemyslím Čínu jako jako zemi, ale už jsem dlouho neměla nic echt čínského, takže to je vlastně i dobrá inspirace. Občas může politika a to, co se na politické scéně děje, člověka inspirovat k něčemu pozitivnímu, tohle by byl asi ten případ. Ludmila Vojtová Kilčo, velikonoce jsem si užila s mojí rodinou a ráda jsem v úvozovkách strpěla pomlásku od mých synů a vnuků. Byli velice decentní vzhledem k mému věku, ale mou dceru a snachy šetřili trochu méně, přežili to taky. <laughs> tak to doufáme, že teď paní Richterová neposlouchá, aby z toho neměla nějakou velikonoční tíseň, nedej bože. Jana P. posílá, páďo, takže moc děkujeme, jano a zdravím vás. A Patrik Novák, pádio, Xaver je fakt borec. Tomu ráda vyřídím, případně pokud se Xaver dívá, tak to ví už v tomto okamžiku a jistě, jistě ho to těší. <laughs> Ale eh, pojďme se vrhnout na další téma. A to je premiér Fiala. My už jsme to tady s Xaverem rozebírali v pátek v rámci podtrženo, sečteno a rozebíralo se to tady určitě i v dalších pořadech, jak víte. A to bylo to slavné vyjádření pana premiéra Fialy, který řekl, že to není o cenzuře, ale že je potřeba bojovat s nesprávnými názory. A tím je to, přátelé, všechno venku. Tu hlavní pojentu příběhu nám pan premiér vyzradil, tak jako může být trošku naštvaný na svého poradce pana Křečka za jeho radu jezděte nakupovat do Polska, utrácejte peníze v Polsku místo v České republice, tak ještě tisíckrát víc by měl být naštvaný sám na sebe. Protože tohle byl velký, ale opravdu velký gól do vlastní branky. My jsme tady v poslední době v posledních měsících poslouchali, jak ta cenzura dovedně skrytá pod hezký eufemistický termín boj s dezinformacemi, jak to není o názorech. Slýchali jsme tady, že lež není názor, že jde čistě o to popírat věci, které jsou živé a které jsou tady záměrně šířeny s nějakým cílem podkopat základy našeho demokratického zřízení. Um, jestli vám to připomíná něco, co starší ročníky už slýchali v, ro v době od před rokem 89, tak na to rychle zapomeňte. Podobnost je to čistě náhodná. No A najednou nám pan premiér jasně přizná, že to prostě je o těch názorech, že to je o tom, že ty názory některé jsou nepohodlné nebo dokonce v jeho vidění světa nesprávné. Na čemž je zajímavé to, že já ještě pamatuju doby, kdy strana, kterou pan premiér Fiala teď bohužel reprezentuje, čili ODS, tady byla po roce 89 nositelem toho znovu obnovování svobody, mimo jiné i svobody projevu. A teď nám ODS, chtěla bych říct ta sama, ale ona už je jiná, tak nám najednou tady bude nositelem toho, že se budou kastovat názory, ten je správný, ten je nesprávný před časem se nám kastovali voliči, ty seš ten demokratický, protože si volil Pavla a nebo Nerudovou, a ty seš ten ty nesprávný, protože si volil Babiše, demokrat versus nedemokrat a podobně. A teď v poměrně krátké době se nám pan premiér dopustí dalšího ještě nešťastnějšího vyjádření než byli ti demokratičtí versus nedemokratičtí voliči. A to je, že vůbec vypustí z pusy něco tak neuvěřitelného, jako jsou nesprávné názory. Ale to jsou takové momenty, kdy ten politik je opravdu upřímný, kdy ten politik si na nic nehraje. On je opravdu přesvědčený o tom, a není v tom sám, bohužel, že jsou nějaké názory, které jsou správné a ty smí zaznívat a mají právo zaznívat. A pak jsou nějaké názory, které jsou nesprávné a ty tohle právo nemají. Um, Musím říct, že by mě docela zajímalo, kdyby teoreticky existovala možnost, že se předvolební Petr Fiala setká s povolebním premiérem Fialou, jestli by náhodou taky ten povolební Fiala už nepovažoval některé názory předvolebního Fialy za nesprávné. Třeba když nám Petr Fiala a jeho koalice spolu tvrdila věci, o kterých jsme se tady bavili, nedovolíme zákaz auce s spalovacími motory bumho, jak to dopadlo, asi to byl teda nesprávný názor. Nebudeme prosazovat zvyšování odchodu, věku odchodu do důchodu, bumho, jak to najednou teď dopadá. Nebudeme chtít zvyšovat daně, budeme se snažit úspory hledat na té výdajové straně rozpočtu, taky to najednou dopadlo jinak. Takže docela by mě zajímalo, kdyby se tihle dva fialové mohli někde potkat, jestli by jeden názory toho druhého už optikou toho, co se děje, taky nepovažoval za nesprávné. Jestli by náhodou povolební premiér Fiala nepovažoval předvolebního kandidáta na premiéra Petra Fialu tak trochu za populistu, protože už v té době sliboval věci, o kterých jasně musel vědět, že z nich po volbách nezbyde kámen na kameni. Určitě tohle by bylo hodně, hodně zajímavé, ale mně se nejvíc vždycky líbí ty momenty, kdy politik se ukecne. To je asi ten nejpřiléhavější termín, který proto můžu najít, ukecne. A řekne, jak ty věci jsou, řekne, jak je to. Naprosto jasně na férovku, na tvrdo. Ale k tomuhle tématu se poměrně hezky bavil i Xaver s Petrem Holcem ve Vilzonce. Takže abych vás tak trochu navnadila, tak puste si tady takovou ochutnávku k tomu tématu z pořadu Vilzonova 10. Tento pořád vám přináší Česká pošta. <tějte> Počkejte. Umí Česká pošta ještě něco přinést vlastně? Ne. Já si už říkám, dávno ne, ale to nikdo nic nedostane. Ale prachy rozdávat za různé věci umí. To dobře. jo, to ano. To je metafora. No, to je metafora. Ale ty vaše metafory jsou to jste do... To jste do mě dostal o, vy české televize, vy jste tam plný metafor. Tam je plný metafor pouze šéf pan Šámal a, Aha. a všichni ho příbuzní v české televizi. Ale já bych prosil, abyste sem tuhle tu sviňárničku. Ty narrativy, ne? Ty A narrativy, tý... když něco vám nepasuje, abyste řekl, že to je metafora, sem to netahejte. Tady jsme přístav, jak jste to říkal? Přístav pravdy, ne? Tady jsme je? přístav pravdy. A navíc, Žádný nesprávný názory sem nebudeme tahat, ne? Za My Co? budeme bojovat s nesprávnými no. názorami. názory. To už bych si měl vyřídit ten zbrojní průkaz, ne? A ten chlebník mějte pořád při sobě. No vidíte, tak my jsme dokonale zmátli politicky zatuchlý carský režim tím, že místo, abychom tam pustili tu pasáž, kde se bavili o Petru Fialovi, tak jsme vám pustili takovou všeho chuť toho, na co se můžete ve Vilzonce 10 těšit. Takže o to víc, o to s větším nadšením si to můžete po dnešním streamu pustit. Samozřejmě potom, až si pustíte třeba za stranu a za lidi, které jsme pro vás taky v pátek s Xaverem natáčeli nebo podtrženo sečteno. Takže vlastně, když o tom tak přemýšlím, tak teď během posledních pár dní mě bylo na tomhle kanále a na XTV poměrně plno. Ale, ale Vilzonku, Vilzonku si určitě puste. A ještě, když jsem u té Vilzonky, tak zmíním jednu podstatnou věc, pravidelní diváci už vědí, zvláště pravidelní diváci Vilzonky, že se můžou na Aukru zapojit do dražby o obraz na plátně s tím krásným logem, s tou cedulí Vilzonova 10 a s podpisy obou hlavních protagonistů, tedy Xavera i Petra Holce. Když jsem se na to dívala před vysíláním, tak to bylo na částce, která lehce převyšovala 7 000. Takže mrkněte se potom, na kolika, na kolika tisících jsme teď a pokud by vás lákalo mít tuhle raritu podepsanou od obou pánů doma, tak tam samozřejmě můžete přiklepnout, takže odkaz je i v popisu videa. Najdete tam všechno a můžete se, můžete se zapojit do dražby a mít doma Vilzonovu 10. I, I na vaší adrese může být Vilzonova 10, přátelé, i když mi to zní to neuvěřitelně, ale je to tak. Tak, jedeme na další dotazy. Ondra N. Joe Biden ohlásil další kandidaturu. Netuším, jestli se jí vůbec dožije, ale tohle mi Amerika fakt dělat neměla. Nevím, jak ji teď rozeznám od, K od KLDR. Uh, Joe Biden oznámil další kandidaturu, ale ono je to do jisté míry o tom, že v tuhle chvíli mu ani nic jiného nezbývá, protože uh, kdyby přiznal, politici vůbec mají problém přiznávat chyby nebo slabiny, což je na nich opakovaně vidět, protože mají pocit, že si žádné chyby a slabiny před veřejností dovolit nemohou. Uh, není to úplně správný dojem vždycky, ale Biden má pocit, že kdyby tu kandidaturu, uh, kdyby tu kandidaturu teď vyloučil nebo minimálně, kdyby se teď netvářil, že do obhajoby uh, znovu půjde, takže by tím přiznal, že ty fámy o jeho mentálním stavu a zdravotním stavu uh, jsou ještě více opodstatněné, než jak máme možnost sledovat, když se díváme na jeho, na jeho pozoru hodná zmatená videa, takže ono mu do značné míry nic jiného nezbývá. To, že nakonec mu ten zdravotní stav opravdu tu kandidaturu dovolí, to už bude jiná věc, to už bude něco úplně jiného. Patrik Novák, už jste dlouho neměla nic čínského? Stačí zajít do jakéhokoliv elektroobchodu. No, já myslím, že ono by stačilo zajít i do, zajít i do kterékoliv prodejny svršků a spodků nebo obuvy. Tam by to asi byla dost podobná situace. Ale já jsem to myslela samozřejmě trochu jinak, Patriku, <laughs> ale pobavil jste. Robert Unger, ta cigaretka neměla chybu, na maďarštinu si počkám. Ano, Xaver si využil, využil pauzičku, kdy mu tady projel mezinárodní rychlík. Možná byl přímo z Budapešti, že ani to nevíme, ale že vlastně už ten rychlík mu udělal takové antré pro vrchol jeho urbi et Xaveri. Petr S. členem 6 měsíců. Paní Karol, proč mám pocit, že paní Alex Minářové neprodlouží smlouvu v Českém rozlase, protože vystupuje v XTV, která v úvozovkách uráží novináře? Tohle já vůbec nevím, netuším, přiznám se, že přiznám se, že sledovat smlouvy v Českém rozhlase. Já z vlastní zkušenosti vím, že poměry v Českém rozhlase jsou zajímavé. Ostatně ta moje krátká měsíc měsíc a půl trvající epizoda, ta byla taky docela výmluvná, takže nedivila bych se, kdyby ke scénáři, který tady popisujete, opravdu došlo. Věra Pelcová, fanoušek XL, zdravíme Věru, zdravíme taky New Order, který posílá dvě kilče a píše, zdravím, takhle se zasněju jen tady. Doufám, že brzy vyjde brožurka, která nám hloupějším osvětlí ty správné názory. Může se to zaplatit třeba z vyšší daně z nemovitosti. Brožurky. Brožurky si myslím, že budou potřeba, protože my jsme tady v jednom z minulých streamů citovali z nějaké brožurky, kterou nechalo ministerstvo vnitra za naše peníze přeložit z anglického originálu. Ale pokud bude chtít tato vláda a pan premiér rozlišovat názory na správné a nesprávné, tak se obávám, že tady už s přejatou brožurkou ze zahraničí nevystačíme. Tady bude opravdu potřeba kreativně tvořit něco těžce lokálního. A přiznejme si, že neziskovek a různých žičů, žičů z našich peněz, kteří za ty peníze jsou ochotni takový dokument vyplodit, no těch tady je nepočítaně. Všichni se na to klepou, všichni se na to těší, všichni se tváří, že mají značné zkušenosti ze zahraničí, kde se na tom taky pracuje, takže tady zase půjdeme, teda budeme patřit na ten západ a půjdeme, půjdeme svorně se západem na cestě k cenzuře, která se nebude jmenovat ani cenzura, ani se to už nebude jmenovat boj s dezinformacemi, ale zkrátka hezky česky boj s nesprávnými názory. Zita 249 kaček, dobrý večer, Velzonova 10 za stranu a za lidi a k velikonoční poselství byly skvělé. E, moc děkujeme za pochvalu, jsme rádi, že se vám to líbilo. Já osobně jsem byla z toho posledního pátečního velikonočního natáčení, To měla dobrý pocit, tak jsem doufala, že se vám to bude líbit a o to radši jsem, že se mi dostává pozitivní zpětná vazba. Takže milá to moc děkujeme. No a pojďme se ještě podívat na poslední takové téma, které cloumalo, cloumalo sociálními sítěmi a tak trochu i, i prosakovalo z médií. A to je kauza paní ministrině Černochové na Twitteru. Zkrátka, některým lidem by ten fiala, když chce dělit na ty správné a nesprávné názory, tak možná by mohl začít tím, že bude dělit komunikaci ministrů na Twitteru na vhodnou a nevhodnou. Tím by mohl začít, aby se teda do téhle problematiky prakticky vpravil. No, a potom by zcela logicky musela dopadnout kosa na kámen, nebo spíše. Teď nevím, jestli je úplně vhodný říct, že by musela kosa dopadnout na ministrině obrany. No, Ale vy, vy víte, jak to myslím každopádně, kdyby pan Fiala s tím začal, tak u paní ministrině Černochové je právě ten ideální materiál na to, jak se do téhle problematiky vpravit protože uh, paní ministrině Černochová uh, čelila kritice kvůli tomu, jak naložila s kauzou Svoboda, jak v téhle té kauze vystupovala, jak tuhle kauzu celou přiživila. No a na Twitteru e, názorového deníku Echo24 vyšel příspěvek, další střed přišel kolem případu olympionika Daniel Davida Svobody. Chce, chce si ministrině Svobody Jana Černochová vyjet na Moravu s mladým sportovcem a k tomu se tam ještě... K tomu se tam ještě představitelé Echa24 bavili. Pan Peňáz tam dokonce přispěl s názorem, s takovou paralelou z historie, že když vydal pan Škvorecký román z Babělci, tak Marie Majerová řeknu Marie Majerová, určitě vám naskočí román Robinzonka při nejmenším, což byla velmi kovaná soudružka, velmi přesvědčená soudružka. Něco takového můžeme si představit, jako je dnes třeba paní, paní Pekarová, to je taky taková přesvědčená soudružka. Takže paní Majerová si tehdy pana Škvoreckého vzala pod svoje ochraná křídla Takzvaně a jezdila s ním po e, dělnících československých, aby přišel pan Škorecký do kontaktu s dělníky. A viděl zače toho loket, viděl, jak nesprávné názory ve zbabělcích publikoval a podobně. Takže pan Peňáz tam udělal takovou pěknou, řekla bych, i trefnou, proti tomu se zkrátka nedá nic namítnout, trefnou paralelu s tím, jak paní ministrině Černochová posílá, uh, posílá pěti bojaře svobodu za trest za ukrajinskými vojáky. No a paní Černochová k tomu napsala tweet. Zajímavé je, že ho napsala v neděli, což teda až tak zajímavé není, ale zajímavější je ten čas. Ona ho napsala v 0.25, takže je vidět, že nejenom Čert nikdy nespí, ale i ministr Fialovi vlády zřejmě nikdy nespí. Napsala v 0.25 tweet, šovinistická prasátečka, pan Balšínek zřejmě trpí obsesí Černochovou a měli by mu změnit medikaci. A tohle si říká novináři, i bez zvuku vypadají jako parta vylitejch impotentů, co si cvrknou do trenek jenom při představě, že někdo vezme na výlet právě je, nevezme kluci. No, uh, možná, že tahle Zpráva na Twitteru, nebo tenhle příspěvek na Twitteru, zase oživil ty spekulace o tom, co je dezinformace, a že, že, že kolikrát není nejhorší ta zpráva, která je vysloveně lživá, ale takové ty zprávy, u kterých, které jsou pravdivé a můžete si jenom přát, aby byly lživé. Tak já třeba bych si přála, aby tohle byl nějaký falešný příspěvek, aby tohle byla nějaká dezinformace, abychom se dočetli, že v tu 025 paní ministrini Černochové někdo heknul její twitterový příspěvek a napsal tam tuhletu hrůzu, vylitej impotent, co si cvrkne do trenek a že někdo trpí obsesí a měli by mu změnit medikaci. Protože představa, že takhle se opravdu vyjadřuje jeden z velmi, i vzhledem k mezinárodní situaci jeden z naprosto stěžejných členů vlády. To je přece naprosto šílené. To je naprosto šílené. <laughs> vůbec, vůbec, nerozumím, vůbec nerozumím tomu, jak si předseda vlády, který má ve vládě a ve straně tento materiál, může dovolovat někoho sortovat na demokratické a nedemokratické a správné a nesprávné. Absolutně je to mimo moje chápání. <kly> Každopádně, přesně takovéhle příspěvky jsou naprostou medvědí službou ženám v politice. My tady často slyšíme, právě i od feministek a od různých aktivistů, nářky, jak ta česká politika je špatná, protože tam není dostatek žen na těch vedoucích funkcích. No tak tady najednou máme ženy na vedoucích funkcích. A jedna z těch žen nám radí, co máme dělat nebo nemáme dělat při pomlásce. A druhá v neděli v půl jedné ráno v podstatě tady píše příspěvky o šovinistických prasátečkách, o změněné medikaci a o tom, že se někdo bude cvrnkat do trenek. Má někdo z voličů v takovém případě motivaci podporovat to, aby bylo více žen v politice? Já si myslím, že ne, přesně naopak. Možná, že když jsme tady začínali ve streamu s tou pomláskou, tak mám pocit, že některé ženy nebyly při té pomlásce mláceny hodně, ale spíš až příliš málo. <laughs> nebyly mláceny příliš, ale příliš málo, tak bych to asi řekla. Ne neuvěřitelná neuvěřitelná záležitost a Způsob, jakým členové vlády, nebo nejenom členové vlády jako ministři, ale i třeba poslanci vládní koalice na sociálních sítích komunikují, to vykazuje tak obrovskou míru naprostého diletanství, kdy se tam kdokoliv napíše cokoliv, cokoliv mu slina na jazyk přinese a zapomíná na tom, na, přitom na to, co říkal uh, pan Verich ve filmu Císařův pekař, my nejsme lec kdo. V okamžiku, kdy jste ministr nebo kdy jste poslanec, tak nejste let z kdo. A nemůžete si na ten Twitter psát, co vás napadne. Protože i takovéhle příspěvky vás reprezentují, i takovéhle příspěvky o vás něco říkají. A jak už jsem tady opakovaně říkala, nikdy to nezmizí. Cokoliv, co vy do toho veřejného prostoru vypustíte, cokoliv, co tam napíšete, prostě zanechá nějakou stopu. A i když to smažete, tak je to dohledatelné. Vzpomeňte si na Gretu Thunberg, která by byla teď v roce 2023 úplně nejšťastnější, kdyby ze světa na věky zmizel její pět let starý příspěvek o tom, jak tady o pět let později nastane apokalypsa, která dneska víme, že nenastala. Takže v těch sociálních sítích to vždycky je. A ministři by si z váhy své funkce měli být vědomi toho, že slovo, které vypouští do veřejného prostoru, každé slovo musí vážit na lékárnických vahách. A ne tady pouštět cvrnklé trenky a změněné medikace a party impotentů. Yes. Radek navrátil, posílá Páďo, Radku moc děkujeme a zdravíme vás. Ožralá nula posílá dvácu sympatickou a píše, Pavel je prezident, zatímco Nerudová je nikdo. <laughs> Děkuji, že jste si zapamatoval tento můj bonmot z pořadu podstrženo sečteno, těší mě to. Martin Martins, 50. brožurku by mohlo sepsat XTV, napadl mě z neznalosti název Náš boj, totiž kdyby to pak chtěli překládat do Němčiny, tak by to zřejmě neprošlo. <hýk> No, já si, myslím, že, já si myslím, že česká brožurka by byla natolik specifická, že tady by byl jakýkoliv překlad do Němčiny už z principu vyloučen. Čestmír, Šembera, Kilčo a jen tak bez ničeho, takže díky moc Čestmíre a zdravím vás. A mám tady, mám tady příspěvek Čestmír, Šembera. Ano, tak to už jsem, to už jsem tady vyřídila. Tady mám najednou nějaké takové zajímavé políčko s nějakou čepičkou veselou. Tady s tím superčetem člověk pokaždé zažije něco zajímavého a něco, co ještě nezažil. Tak když se tak dívám na to, o čem jsem dneska chtěla mluvit, tak ještě jediné téma, ke kterému se krátce zmíním, tak je téma Česká spořitelná a VŠE a pan děkan Ševčík, kdy Česká spořitelná v podstatě pohrozila, dáli se to tak říct, že <kly> Zůstane-li pan Ševčík nadále na svojí pozici děkana e, Národohospodářské fakulty, tak e, budou stopnuty prašule, sponzorské prašule. A e, mě na tom samozřejmě si nebudeme vyprávět, že Česká spořitelná je Česká, už dávno to není Česká banka, e, má, má, někde tahle ta ceřínka svoji zahraniční matku, jak už to bývá. Ale vlastně to naznačuje hezky ten trend, na který si budeme muset zvyknout, teď nechci říct zvyknout ve smyslu, budeme ho muset tupě přijmout, ale zkrátka budeme si muset zvyknout na to, že korporace budou čím dál tím více využívat svůj tlak na zákazníka, jakožto na nás, že už to není o tom, že náš zákazník náš pán, ale náš zákazník v podstatě bude náš sluha kterému my budeme do jeho hlavy spát nějakou ideologii. No a v případě, že se ten zákazník bude hodně vzpírat, tak my se nebudeme uh, zdráhat mu ty naše služby upřít. Takovéto, co jsme tu zažili, ojedinělé spory, kdy někdo se rozhodl, že neobslouží klienta takové a takové národnosti nebo maminky s dětmi, a teď to vždycky vyvolá nějaké vášnivé debaty. Jestli na to ten daný podnikatelský subjekt má nebo nemá právo, tohle se v budoucnosti stane naprosto běžnou záležitostí a nebude se to týkat maminek s dětmi nebo cizinců špatné národnosti, když to tak řeknu, ale prostě bude se to týkat lidí s těmi, jak řekl pan premiér Fiala, nesprávnými názory. Že ty korporace se najednou budou vybírat a budou se snažit nás přetvářet, přetvářet k obrazu svému. Navíc bych se teda, musím říct, vůbec nedívala. Kdyby to celé bylo tak, že se s tou spořitelnou někdo z VŠE domluvil, hele, vám ten šefčík vadí, my se ho taky chceme zbavit, tak pojďme to udělat tak, že vy řeknete, že nás přestanete sponzorovat, pokud, pokud nebude odvolán, protože já tím aspoň jako jako rektor budu mít v ruce dostatečné důvody pro jeho odvolání, protože řeknu, přišli bychom tím o sponzora, o partnera a tak dál. Takže myslím si, že v zákulisí tam reálně mohly existovat i takovéhle vazby. Ale vzpomeňte se na to, je to trend, který teď začíná, pomalu, ale jistě začíná a bude pokračovat a bude to čím dál tím horší. Babička Mary posílá 50 korun. Paní Karol, poslouchám vás bez dechu, souhlasím se vším a to mě těší. Ministři jsou neskuteční, takže zdravím babičku Mary. A zdravím také vládu, který píše Černochová, nemá popíjet víno a pak psát na Twitter. To nemá nikdo. Základní pravidlo zní, když máš v sobě jednu skleničku, tak odkládáš telefon a nepíšeš nejenom na Twitteru, ani nepíšeš svýmu bývalýmu, ani svýmu současnému. Možná jediný, komu můžete napsat, je maminka, ale ta vám vynadá, že jste popíjeli, takže nepište ani mamince, nepište nikomu, nepište na Twitter, prostě užívejte si, užívejte si víno a sociální sítě nechte na dobu, až vaše hladina alkoholu v krvi bude nula. Tak, to byla tečka za dnešním streamem, děkuji moc za vaši pozornost, přeju vám ještě krásný zbyteček Velikonoc, mějte se krásně, ten, kdo bude chtít, tak si může pustit za stranu a za lidi potrženo, sečteno nebo vylzonku. No a mějte se krásně, zítra je další stream. Kdo má, Lukáši, zítra stream? Je zítra je tu pan Pikora, ve středu je tu Petr Holec, v pátek Saver, to všechno znáte, takže máte se na co těšit. Mějte se krásně, já se loučím.